CT, takže společně s Xerem, s RPG bude stahovat někam do apartmánu a bude se snažit sejvnout. To je zbraně, které ještě týmu Imexor zbývají, protože po těch po té sérii prohraných kol přeci jenom tým Imexor vyhrál nyní jedno kolo, to znamená jediné, že tím, že znova prohraje, se ta ekonomika resetuje. A tým Imexor bude mít ještě velké problémy a tady RPG, obrovské zaváhání a X-Ray si jde jednoznačně pro tento kill, uvidíme, jestli X-Ray vytáhne nůž, X-Ray už no, je za RPG, přichází knife hned prvním. Zránící hráčů, jeden z týmu Imexor by teoreticky mohl hodně rychle přespěchat právě přes jungly, zdali se to teďka podaří, tak to uvidíme za pár okamžiků, protože Uno už se rozbíhá. No, ale Uno je jediný teďka ze strany týmu Eklot, kdo má ještě nějaký smoke a ten smoke by měl rozhodně letět na CT v tuhle chvíli. Otázka je, jestli to dostane, ale je tady Rado se svým AWPčkem, posílá k Zemizenze, jeden z těch dvou bránících, Uno stále ještě vítězství. Přeci jenom ve většině duelů Imexor prohrávají, Eklot jsou tady lepším týmem. No a je Antěn. Prakticky čtveřicí hráčů. Svůj náskok, usmrtují toho posledního hráče, 5 kol náskok, který mají nyní hráči tým týmu Eklot, onže na tu teroristickou stranu je hodně pozitivní, jedno jediné kolo je dělí od zisku celé této poloviny a samozřejmě čím více kol si nahrají, tím jenom je tato parta spokojenější. No a Imexor samozřejmě do tohoto kola nemohl přijít žádným nákupem, ale ono je to možná jedno, neboť Zurisu Deagle zatím je v tomhle kole velice přesný. První rána mu sice úplně nevyšla, ale tou druhou už Rada poslal k zemi a tak opening kill jde právě na stranu brání. Ale se také děje, ale Zuri si připíše přeci jenom ještě jeden kill. A nakonec si třetí, co se tady děje, Zuris má na konce už na svém kontě quad kill a Zuri si bude chýdit pro ten ace, ale nakonec mu to Russell vyžere. Respektive Zuris nedokázal ten ace získat. A jak to vypadalo, že Eklot tohle kolo získají poměrně jednoduše? Ten je usmrcen Russell. Péče mu začíná vyčkávat. A jen si připíše kill na RPGčím, takže neřekl poslední slovo, ovšem proti další trojici hráčů to bude mít více než náročné. Ne, Russell právě teďka skončil. Vidíme, jestli Uno se podaří sebrat ještě nějaké ty killy na jeho stranu. Tam to teďka zahrál opravdu dobře. Hráče na tom Péčkovém sajtu postupně jeden na druhého tahali tu pozornost a nakonec CTčka mohli postřílet téměř všechny hráče, posledním přeživším je tady Uno a vypadá to, že skutečně to Vipo bude usavovaného i do dalšího kola. Zuris tady chce ještě Gia usmrtit, ho vidí zbraně. Střely nejsou úplně úspěšné a Blogy si připíše dokonce i druhý kill, tentokrát Sensei odnesl řádění tohoto hráče. Dva životy zbývají Zurisovi, takže opravdu ani s tím Deaglem nebude mít moc jednoduché pořízení. Hráči Mexoru pokračují v tom pušování, Russell sice zabije Blogice, ale stále je tady problém s tím Zurisem, který má pouze 2 HP. Ale tady flash a navíc Zuris ještě zabíjí Rada, stále že je na tom midu a tak, teď už to tedy neplatí. Je to Gio, který se o něj postaral, tak je to Russell situace, měl postarat X-Ray právě v tom kině, tak se také děje. 9. kolo je na světě, asi není úplně to, jak chcete začít. Takovýhle turnaj přece jenom je lepší mít nějaký důvod, ale kdo ví, třeba Zenzovi se daleko lépe hraje za ten side. Na to se samozřejmě Mixory za malou chvíli podívá, otázku je, kolik to ještě Eklot dokáží urvat. Ale se jim to úplně nedaří, ale nakonec Russell nebude vypuštěn z toho kola, Blogis tam ještě vytraduje jeden kill, ale tohle nebude stačit, neboť Xerazuri z každý po jenom killu. A tak Radov situaci 1v3, nemyslím si, že tady by měl být úspěšný Xer a jeho hattrick nakonec zajišťují 5. kolo pro týmy Mexor. A taktéž kupují všechno, co můžou a chtějí rozhodně dosáhnout na ten dvojciferný počet bodů, ten by byl o poznání pohodlnější. A když by s ním měli vstoupit právě na CT stranu, tak by to byly jenom splněné přání těchto borců. No, uvidíme 2 teky a jenom připomínám pro všechny fanoušky a pro všechny sledující, že tyto teky už by měly být po tom nerfu. Takže samozřejmě v současné chvíli, pokud hrajete s tekem, je lepší tapovat než spamovat, ale vypadá to, že Rado přesně ví, co má dělat, neboť získá právě opening s touhle zbraní. Gio sice přišel o více než polovinu svých životů, ale ten opening by tam byl a tohle je jeden velký fake. Sleduj to, dva hráči jsou teďka v Bčkových apartech a měli být podstatně Blogis, že zabíjí Zurise a ta Xerova pozice už je v tuhle chvíli prozrazená. Bomba je položena na konektor, je úplně optimální pozice právě pro Giotiva.
že X-Ray tam stále ještě někde bude číhat. Ser tohle nebude mít vůbec jednoduché. Navíc ani nemá nic, podpíše nakonec prvého tu dlouhou vzdálenost a teď Dio ještě prozradil tu svoji pozici. Jeden jediný flash a ten byl právě teď použit, ale by si měl už Gio pohlídat, zkušený hráč je na to dost, uvidíme, jak tohle zahraje, nakonec trefuje tu hlavu z 12 životy, ten duel ale získává, tak stav po první polovině bude 10-5 pro tým Eklot. Sajdu Blogy se teď potkával se dvěma hráči, zatím stále, že je to Russell, který půjde k zemi a tohle je naděje pro tým Eklot v tomhle kole, že stále, ale ještě ztrácejí jednoho hráče. Má 7 životů, padl Gio, ono alespoň se vzepřel osudu a získává kill na Zurise, chce ještě pokračovat dál. Nicméně Nimexor už zrotovali na ty více defensivní pozice okolo bomby, dva hráči jsou z CT, jeden z hráčů by měl být schovaný právě za fireboxem. Nimexer, ale ten už vidí Blogy se a s tím USPčkem by si s ním mohl poradit, nicméně Blogy si ono už pušují svého soupeře, nakonec je úspěšnější hráč týmu Eklot, padají, Sensei, RPG má 6 životů a Uno to dokázal! Uno se svými třemi fragy zajistil. Ta dobrá zpráva, pokud mu Blogis nehodí hečko pod nohy, tak to je v pořádku. Otázka je, jak Rado bude hrát defenzivně, neboť to mi k němu úplně nesedí. Rado je prostě agresivní hráč a navíc s tím scoutem můžeš být neskutečně mobilní. Není to to samé, co Vipo. Můžeš prostě běhat zpoza rohu a pokusit se ustřelit tu hlavu. Přesně takhle ta scoutka funguje. Já myslím, že Rado si to hodně dobře uvědomuje. Tuhle chvíli ale stojí někde na tom CT, má tam podporu dvou spoluhráčů. Je to ale X-Ray, který si připíše už 4 kily po kole. Ale tentokrát to ace nebude, neboť Zensei zastavil jeho řádění, než jejich zemi poslal Blogis. G. Poslední naživu, poslední naděje týmu Imexor, 40 sekund do konce a 1v5 situace, Blogy zhodně nahitovaný, 20 životů, postel právě X-Ray, RPG získává první kill, hodně rychlá hlava právě na Rada. A bývalý reprezentant týmu Inside Games, kteří se mimochodem také ukáží na to, co by mohl tedy trochu ještě zpytovat svědomí, neboť RPG si připíše i třetí kill, ale bohužel pro něj teď začíhá v jeho neprospěch hrát čas a RPG získává i čtvrtý kill. Uno už ale ví, že jediné, co teď on musí dělat, je právě zůstat takhle staží, neboť RPG už to na site stihnout nemůže, aby tu bombu položil. Možná v pozici, respektive v blízké pozici, neboť potom, co UMPčko bylo opraveno, tými slovy samozřejmě, tak tu dlouhou vzdálenost už je víceméně useless a tady ani to Giovi nepomohlo, neboť sice nahitoval Rastla i RPG, ale kill z toho nebyl. X-Ray ale zabíjí Zenzeje a tomu se tady zatím upadí. RPG tam půjde dozad, ale nestíhne ten kill. X-Ray se otáčí, RPG padá k zemi. Nakonec je to Blogy tedy, který zabíjí, X-Ray ještě zabíjí Rastla. A tohle je velice nepříjemné, neboť zůstává už pouze Xer. V 1v4 situaci získává spoustu hitů. Uno sice padá k zemi, ale Rado získává poslední kill a Eklot Gaming tedy vstupují vítězně do tohoto turnaje.